Sometimes I feel like ladies. Pozor, pojď zkus to sami, pojď tady jak druhou stranu, ne, ať se připěne a oba vylezu. Jak jdu nahoru, jak jdu nahoru, já nemůžu nahoru. Pojď, já seším. Já nemůžu. Let's go. Já nemůžu nahoru. Já jsem ti říkal, že nemůžu nahoru. A pohodě, pohodě. It was at this moment that he knew. He fucked up. Jo, ne! Takový krásný pocit, že tu můžeš běhat a nikdo ti nespawn píkne. To je pravda, no. Předek pokočí, dej možná se začít pustit. Kdyby tam prošel, proběhl doleva. Run. To nejdobrý, jsem dead. Oh fuck, to mám zarak. Jesus. Až moc, ty kraso, tak to jo. Oni všichni šli na nás, Jesus. Get out of there, guys. Run away. Já jdu zkontrolovat maso. A Zarak myslí jako tu holku v tom sklepě? Ne. On má rád holky. I'm going to go and find some drones. I'm gonna go and find some coke. Trošku z toho vzali tu zábavu a stále je to dobrý game mod. Je to dobrý game mod. Jo, mám ho! Nadhra, good work. Anyway, it's my time to shine. Jesus Christ. Superstar. Jesus Christ. Oh, je tam. Cože? Nechci říkat, ale Finkel je pak fanboy, ale naštěstí není to boy, takže to není fanboy. Já mám Zark je jediná osoba, která dostane, kterou rozdrapne týpek ve dvě části a on. It felt amazing. It like a horror film with action. To je proč Zarak hraje snipera takhle v jiných hrách. Ono to není o tom, že chce, že rád má takhle boj na dálku, ne. On nás, když chce sledovat, umíráme. No já si vždycky tam ambushem na tý místnosti, i když se na to ready. Oh, hezky. Takovej teamwork, cože? Ale jo, to je docela dobře balancovaný tenhle game mod. Tenhle game mod. Game mod. To je přesně pro nás, že jo? Jo, koplka. Já ji tam jen viděl, jen vykoukal. Ne, tam nemůžeš, zrkl si. That's illegal. Jsi už díval, jak by tam prošel ty koupelny z boku. Byli jste někdo maču? What the fuck? Fuck is that? Oba dva, what the fuck? Sejí do piču. Prostě, tady, voště šešoš, nám nás. Ok, dávajte si pozor. Ne. Já to hodím sem, mládě. Kamo, já jsem tady takhle savenul týpka, ale úplně neskutečně. No teda, já jsem tam hodil oheň. Cože, ty kráso. Oh fuck, tam je. Baka, Mariku, pomoc! Já jsem si ho nevšiml. Pomoc, Barik. A jo, kámo. Barik, ty vole, Barik. Tak mám přezdívku, jít na zrpát. Baka jsou tam. Zarku si nechoď tam! Opak, ne, já jsem zrovna... Zarku si, ty kokosy! Co jsi škrábal, brambory? Daddy Peterson. Co meleš, kurd, Zaraku? Daddy. Oh, Daddy Peterson. Mám tě zabil i Gridl s tvojím LMGčkem. Ne, já jsem počkej, ne, já jsem zabil někoho tlustýho. Jenom ten rozhovor si šetu generaci, kámo, já jsem zabil někoho tlustýho. Já jsem někoho tlustýho. Aha, lol, tlustý lidé. Run! Přestaň, Zaraku, už. Já jen jsem si skenal, ještě k ničemu. Přesně, jste je tak jako můj život. Skaču oknem. Mareku, pojď ven, Mareku. Ne. Kdej tě, Mareku. Mareku, tam je, Mareku, utíkej. Mareku, utíkej. Mareku, yes. Ne. Mareku. Rašni to. Bacha! Ne! Hedge! Ano! Ano! Já se vrátím v dobrý moment, ty vole. Can Daddy Peterson please take my order? Give me Daddy Peterson! Can Daddy take my order? Ježiš, vy jste nemocní lidi, fakt. Oh yes, Daddy. Ne! Ne! A jenom stále běhaj tam zvolen. O, paka, skočí někdo. Tam je.
Nice. Počkej, Barku. Oh, fuck. Já ho demičuju tímhle. Dobře ty, dobrý, tak to bylo načasování jako práce. Já mám se asi skrýmě. Ne. Já jsem nikdy sušené maso. Myslíš jerky? Jo. Ne. Je to drahé. Jako jo, ale můžeš si udělat svoje vlastní. To je drahé. Můj čas je drahý. Zarku si to je možná bug jenom. Ne, ale má to jen hád a všechno, to nebude bug. Myslíš? Má i Argus Launcher mi to píše. Nejdobu. Vidíš, střílej to po něm. To je kokos.